to jsem viděl, jo. Kady jo. Co dáš? Tak tady dělám vynes. Tak ho... Pán. Tak ho naser do hlavy, už se odpojil. Ne, Bergman, v pohodě, já jsem vyhodil. Bůra, jak tam dělá vynes, ty jsi to viděl. Ale trošku to laglo, neměl nehodu? No, vletěl ze zatávky někam do vzduchu. Herman, jeď. Jdem. Jeď. Já tam mám plný knedlík, on je ten podval docela těžkej. Vrať čas zpátky, ne? To je tak těžký. No má jo.